Vítejte v Superzoo. V Jihlavě otevíráme již druhou prodejnu pro vaše mazlíčky Superzoo. Najdete ji v obchodním centru Aventin. V prodejnách Superzoo naleznete profesionální přístup a zkušený personál, který miluje svoji práci. Široký výběr kvalitního zboží, které pro vás pečlivě vybírají naši specialisté. Objednávat můžete také na e-shopu superzoo.cz. Těšíme se na vás ve všech prodejnách Superzoo v Jihlavě. Superzoo, protože zvířátka milujeme.